Přistoupíme k dalšímu bodu, a to je schválení nejvhodnější nabídky na naše vysněná hřiště. Tak, my jsme na posledním zastupitelstvu schvalovali výzvu na naše vysněná hřiště. Jedná se o hřiště na fotbalovém, jako bude tam to dětské hřiště na fotbalovém hřišti SK. Vedle fotbalového hřiště SK Morava, a potom budou 3 nebo 4 herní prvky pod skalou v Karlovicích. Proběhlo výběrové řízení, které bylo zveřejněno dle směrnice o nebo to jsme si zastupitelstvo odsouhlasili, že bude zveřejněno na úřední desce obce Kostelec u Holešova. Byly také osloveny 3 firmy, které se touto problematikou zabývají. V konečné fázi jsme dospěli do takové situace, že se nám přihlásil jeden jediný uchazeč, což mě překvapilo, ale taková je skutečnost. Proběhlo otevírání obálek a výběr, já teďka tady mám to usnesení, jestli tak moment, já se pokusím to hned tady někde vypnout. Bod číslo 4, dětská hřiště, protokol otevírání obálek, zpráva o hodnocení, rozhodnutí a tak dále. Tak já vám tady pošlu, jako ukáži, alespoň zpráva o hodnocení a posouzení nabídek v té komisi otevírání obálek a také posuzování byla paní Pospíšilíková, Tomáš Marek a pan Rudolf Furch. Byla to 3členná komise a byla jaksi vybrána, nebo vybrána, přihlásila se firma Bonita Group Service. No a já bych možná teď nechal příležitost ním, jestli se k tomu chtějí vyjádřit, jak to proběhlo, nebo... Tak já bych se k tomu řekla jenom jediné, že v podstatě nabídka tohoto uchazeče měla všechny požadované náležitosti, všechno jsme prošli, všechno jsme zkontrolovali a v podstatě konstatovali jsme, že tento uchazeč může být uchazečem vítězným. No já bych jenom chtěl k tomu dodat, že si to všiml až Petr Žurek, že vlastně ten zápis toho vyhotovení byl poněkud nekorektní a nějak mě toho při tom čtení vůbec nedošlo. Že, no, mě nepřipadalo. Protože je to nějaký divný změní. No, já nevím, já jsem vám to poslal písemně a když říkáte, že to není nekorektní, tak hned vezmu první bod, kde se píše, jednání komise se jiné osoby neúčastnily. Takže nám pěkně prosím řekněte, byli jste tam jenom vy 3 členové komise a nikdo jiný tam nebyl? Můžete mi na to odpovědět? Já myslím, že tak samozřejmě byla ta osoba, která zpracovávala a dala administraci toho projektu. To znamená samozřejmě, byly tam 3 členové komise a osoba, která dělala ten protokol a která tím nějakým způsobem měla souvislost. Takže prostě ta věta, jednání komise se jiné osoby neúčastnily, je nepravdivá. Je zbytečná. A je zbytečná, aby tam byla prostě. Ona tam, ne, já, prostě, jo, pohodě, no. Jako, oni si zbytečně prostě nadělali problémy regionové. Stačí říct, že jsou tam ty 3 členové komise, ale když tam dopíše větu, že nikdo jiný tam v místnosti nebyl, tak každému je zřejmý, že 3 členové komise nebudou dělat zápis, když máme pověřeným administrací zakázky regionové. To je přece na slunce každému jasný. A prostě takovýhle hloupostí administrativních prostě je tam víc. Já myslím, že to bylo míněno tak, že protože víme, že někdy se na otvírání obálek účastní jednotliví uchazeči, takže to bylo míněno tak, že tam nebyl prostě. Možná to je nešikovně formulované, ale určitě to není nějaký ústřední zájem. Je to prostě možná. Já bych to tak pochopil, je to nepravdivě formulované,
A pokud se toho jednání otvírání obálek může účastnit uchazeč, tak to musí být napsáno v zadávací dokumentaci ve výzvě. Tam prostě nemůže se jen tak někdo mírných stejných přijít. Takže to s proměnutím nemáte pravdu, asi nemáte dobré zkušenosti s výběrkama. A co se týče těch finálních dokumentů, což už vy jste nepodepisovali, že byste podepisovali jenom dva protokoly, otvírání obálek a hodnotící, ale rozhodnutí o výběru dodavatele a oznámení o výběru dodavatele to dělá RegioZona sama o sobě. Jestli se malého byle o to podepíšete, tak teda fakt jako opravdu nevím. Protože když se tam zdůvodníme, že se vybrala tato nabídka, která měla nejvyšší počet bodů, když jediným hodnotícím kritériem byla nejnižší cena, sorry, ale prostě o tohle se přece nemůžete podepsat. A o nic nejde, než je o to jenom, aby to RegioZona prostě tak, jak jsem to tady popsal, ty dokumenty přepracovalo. A tak, jak jsem to tady psal, do té doby my nevíš to, odhlasujeme toho vítěze, komise formálně pořád existuje a pracuje. Takže komise neustále do hlasování zastupitelstvem může změnit obsah těch protokolů a dokumentů. Je často udělat. Pokud mě tady odhlasujeme vítěze, komise svoji práci končí a už není možné do toho zasáhnout. Tak jak jsem poslední větě psal, nemám nic proti projektu Dětská hřiště, nemám nic proti vítěznému uchazeči, ale formální stránka je opravdu, opravdu nedobrá. Tak pan Žůrek jako předal po uvedení do zápisu, je to přílohou zápisu zastupitelstva obce, já jsem to tam samozřejmě, bude to přílohou. Další, kdo se hlásí do diskuze? Nikdo? No, já bych tomu jenom chtěla říct, že oni prostě využívají šablony a do těch šablon dopisují jenom změny. Já takhle mám taky ty dokumenty, jo, protože nebudu pořád neustále dokola vypracovávat přijetí dítěte do mateřské školy nebo nepřijetí a tak dále. A jako je to formální chyba, ale já si na to dávám pozor, protože ten člověk, který to dostane, nesmí mít pocit, že já jsem to nevypracovala extra pro něho. A toto mi na tom taky vadí, že tam mají jednoho uchazeče a píšou další uchazeče na první posuzování. Jako, to přece není takový problém, aby to udělali, aby to vypadalo jako originál skutečně udělaný v naší obec, přestože to dělají šablonu. Všichni využíváme šablonu, když se to nebudeme pořád vymýšlet dokola. A toto mi připadá jako zbytečný ten. Tak jak jsem psal, prosím pěkně, ten oznámení o výběru dodavatele a rozhodnutí o výběru dodavatele bude viset na našem profilu zadavatele. To znamená, všichni si to budou moct přečíst. A všichni to budou vidět. Mohl bych tady vidět ještě poznámku. Když se na to dívám, tak tady vidím, že v tom protokolu, který zpracovala nějaká osoba z RegioZony, jsou uvedení tři lidi, členové komise, z nich dva mají vysokoškolský titul, ale jenom jeden ho má uvedený. To je další příklad toho, jak ti lidi to dokážou, nebo ta osoba, jak to dokáže spacnout. To se mi taky nevím. A to by si měli dávat pozor, jako to je odpisané dokumenty. A když jste měli připravené pro jiné zastupitelstvo také podklady, tak tam jsme byli zase uvedení s panem Markem a s váma tři, a byl tam pan inženýr Hlobil jako starosta na jednom dokumentu uvedení. Tam jsme my tři neměli žádný titul a pan Hlobil ho zase měl. Jo? Takže to je zase takový případ, jako řekl bych, odfláknuté práce. A myslím si, že zpětnou vás by měli dostat tady na to. Tak oni ho dostali, já jsem samozřejmě, že celý ten materiál, který pan Žurek nám poslal, tak já jsem jim ho přeposlal, aby tu zpětnou vás měli. No, odpověď je, že to pro mě bezpředmětné. Ale rovněž nemůže ty dokumenty, jako jenom tam opravdu, když to mají v tom počítači, tak prostě vymažu, tak to jenom opravdu je znovu pošlou, jako. To je otázka kličky. Já vím, že jsem to poslal až v neděli, jako jo, ale těch oprav bylo minimum. Mohli to udělat, tady jsme ty dokumenty mohli mít a už jsme dávno mohli být u dalšího bodu.
Ne, já už jsem u něho chtěl být. Já jsem říkal, že by bylo vhodné, pokud máte nějaký návrh na usnesení, jako návrh na usnesení k tomu bodu je připravený. Já už jsem vám posledně říkal, že my neschvalujeme dokumenty, které nám dala regiozóna, my schvalujeme nejlepší nabídku zhotovitele, tím se tady zabýváme. Já vím, že vy mě budete zase argumentovat, že schvalujeme i ty dokumenty a tak dále. Ty dokumenty podepisovali ti, kteří tam byli, dokumenty budu podepisovat já, o kterých budu rozhodovat. Věřte, rozumím tomu, ale já zase nemám zájem, abychom to natahovali do dalšího zastupitelstva a tak dál. Já chci, aby se ty věci posouvaly dál. I když, jako ano, za administraci odpovídá regiozóna, my odpovídáme, tady máme za úkol vybrat zhotovitele. Jako to není, že tam chybí inženýr a tam nechybí, jako a tam chybí titul a tak dále, rozumím, že to není v pořádku, ale toto je vizitka regiozóny. Ale je tam hodně prosím vás, protože ty další vizitky, nebo ten další problém je v tom, že použijí šablonu a myslím si, že i styl Projects, že něco takového ukázal rovněž, že tam měl šablonovitě okopírované chyby, na což jsme upozorňovali. Takže z mého pohledu není potřeba dávat návrh na usnesení, akorát já bych vám tady z tohoto místa doporučil, abyste jim dávali zpětnou vazbu třeba zvednutím telefonu a řekli jim, že nejste z jejich prací spokojen. Ať to opraví. Já to v práci dělám taky. Radíme. Já bych tomu chtěl říct následující. Firma Regiozóna dostala zakázku, tu zakázku udělala a bere na sebe zodpovědnost za kvalitu toho dokumentu. Jestli udělala dobře nebo špatně, je jedna věc. Jo. V mnohých případech se mi zdá, že některým měříme příliš přísným metrem a vytváříme si tak dvojí měření. Kritizovat samozřejmě umí každý. Regiozóna to nějakým způsobem provedla, zadministrovala. Minule tady byl člověk z regiozóny, který obhájil a vysvětlil tři připomínky pana Žurka, které měl předchozí věci v té akci rutiny. A skončilo to akorát u neočíslování stránek, což je banalíka. Někdo si potrpí na uvedení akademického titulu, někdo ne. Někdo to může považovat za chybu, někdo to považuje za banalíku. Někdo se na ten dokument může dívat jako na odplátnutý. Já se na něho dívám jako neznalec práv. V žádném případě ne právník, které i já, kdybych si to 10krát přečetl, tak tam nenandu hlas, nenandu chybu. Já to považuji za dobře odvedenou práci a jako jestli tady budem jako bazírovat na jednotlivostech, čárkách, ve větách, můžem, jo, ale nikde se nedostane. A zase odsunu to někde dál, jenom kvůli tomu, že tam není někde uvedený akademický titul a že někdo má dojem z toho, že to působí na něho odfláknutým dojmem, vsadil bych se, že kdyby tam tyto chyby nebyly, tak pan Žurek nám jde další chyby. A kdyby se na to díval jiný člověk, svým pohledem, třeba právník, vzdělaný právník, zase by tam mohl najít chyby. Nikdy to nebude 100% dokonalé. Kdyby to bylo 100% dokonalé, bude to dílo boží. Ale to prostě není. Buď můžeme být striktní a přísní, ale pak se jak říct, nikde nedostaneme, anebo prostě budeme dál. Jedna věc, a máte asi rek v tom, že licitovat nad tím je zbytečný, ale pokud firma, která se zabývá tady tím, dělá chyby a deváťák při informatice, je to jednak vizitka té firmy, ale pokud vy se pod to podepíšete, je to vizitka vaše a víceméně tím dáváte najevo to, že si tak trošku necháváte skákat po hlavě. Všechno? Diskuse?
diskuze v tomto. Takže přečtěte návrh na usnesení. Usnesení k bodu číslo 4. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje pro realizaci projektu Naše vysněná hřiště uchazeče s názvem Bonita Group Service SRO Koráb 131 666 01 Tišnov. Tak, kdo souhlasíte s tím návrhem, s tímto návrhem na usnesení, zvedněte ruku. 2, 4, 6, 8, 10, děkuji. Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? 3. Děkuji.